Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? No, vzhledem k tomu, že jsem tady ještě nikdy nebyl, tak když mi Jana, moje žena, říkala a volali z show Jana Krause, tak jsem říkal, jasně, ještě mi řekni tu o červený karkulce. A ona to nebyla pohádka. No, tak jsem stuch, vytuch a pak jsem zase roztuch. Můžu poprosit, když tak se koukejte do toho objektivu, spíše než na mě. No. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Jan Kraus, sorry, tak to snad nemá asi nikdo. Kdybyste si ty role vzájemně vyměnili, tak je něco, co vás by zajímalo na Janu Krausovi? Jasně. Vzhledem k tomu, že ten pořad už jde tak strašně dlouho, tak by mě zajímalo, jaký byl jeho nejhorší díl. A kdo ho nejvíc položil vlastně na krovky, ať záporně nebo kladně. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? No, helejte, vzhledem k tomu, že mám za sebou, když jsem byl malej, operaci pupeční kýly, potom asi nějakou zlomenou ruku a před 2 lety nějakou operaci srdce, tak vím zcela jistě, že mi nevyoperovali půd ze záchovy. Takže jasně, mám. Já vám přeju, ať ten večer se vydaří a děkuju za odpovědi. Děkuju vám. Děkuju vám.